Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já bych si přála třeba těm Já chci hnědý muffin. Já chci ten růžový dortík. Mhm. A nějaké pitíčko? Ne. Ne. Mami, halo, kde seš? Mami? Ty tady máš i mámo? Jo, sladký. Ahoj. Ahoj, tak je. Pusinku? Já chci ten muffin. Já chci tady objednávat jídlo. Pojď, mami, ona tě nemusí. Pojď, zatím. Spadla mi mašlička. Mašlička. Honem si ji musím nosit. Tak, kdy budou už ty mufíny a tak? Za 399 minut. Ježišmarja, jak dlouho to bude? Hodina a něco, ne? Všaké bůle. 3 hodiny, ne? Jo! Davčec. Jste tak strašně hezká. Jako záchodová deska. A vy nechcete náhodou pastičku na myši? Co? Dobré myš. Nechci. A můžeme všechno ukradnout. Tak jo. Super. Další všecko. Ne. Vykradneme to tady. A ty všechny jsou taky boží. Všechno to vykradneme. Všechno to vykradneme. Jdeme na vozíčku. Jo, Počkej, musíme to na to. A to všechno si vezmeme. A ten klobouček taky s tím dotíkem. A všechno to tady rozbijeme. A nemám rozbitej.